Ježko. Asi jsem si nikdy nemyslela, že to řeknu znova, ale vítám vás u dnešního videa. A tohle video bude taková příprava na Zanzibar, protože cca za týden odjíždím a já si potřebuji oběhnout nehty, pedikuru, řasy a potřebuji jít na masáž, takže to všechno oběhneme spolu. Každopádně hlavní věc, co musíme udělat, je zabalit si. Mám milion věcí, které potřebuji narvat do kufru. A vy mi s tím pomůžete a ještě mi dejte vědět, jestli byste chtěli udělat vlog ze Zanzibaru. Já jak natáčím všechno na TikTok na vejšku, tak mi přijde všechno na šířku točit teďka strašně divný, tak snad se na to zvyknu. Tuhle hromadu plavek musíme společně převrat a vybrat, který budeme brát sebou. A tady už mám nějaký věci v kufru, který vám hnedka ukážu. Zatím jsem se stihla zabalit jenom takhle spodní prádlo, to jsem dala do takového pytlíčku. Potom věc, kterou určitě potřebuji na každou dovolenou. Nafukovací cokoliv, tohle je avokádo, boží. Dál tady mám kšiltovku, protože jsem se bála, že na ní zapomenu. Jakoby takhle vypadá fakt špatně, jakože fakt špatně. Ale ona je fakt hezká, jenom teď vypadá, že mám extrémně odstátý uši. Každopádně kšiltovka byla z Shein, potom jsem si tam hodila tenhle klobouček, který mi na dovolenou přijde extrémně roztomilej. A my pokračujeme dál, pak jsem si sem hodila pyžamo jenom a takovej přehoz přes plavky, tak vám, já vám ukážu na sobě. Já nevím, jestli jdu vůbec vidět, ale takhle to vypadá. Takový vlající za mnou. No a potom už tady mám sebou jenom tady hozený dvě košile saténový a takhle šátky přes hlavu, já jsem celá rozsuchaná. A ještě tam poslední věc, tu vám hned ukážu. A jako poslední to mám tyhle ty skřipečky, jsou naprosto nádherný, koukejte. Budu s nima točit na Zanzibaru i videjko a já nevím, jestli si tu značku přečtu dobře, myslím, že to je Goya Studio. Jestli to čtu špatně, tak mě prosím neukamenujte, ale prostě strašně, strašně krásně drží vlasy. A já prostě na dovolený miluju nosit skřipce, teďka si dělám takový můj klasický domácí skřipečkovej ten. Ale jakoby nevypadá to teď moc dobře, jak jsem si to udělala narychlo. Každopádně já skřipeček sundávám, protože mám hezky navlněný vlasy. A schovávám ho sebou, protože se bojím, že bych na ně zapomněla. Tak je rychle hodím zpátky do kufru. A my teďka půjdeme přebrat tuhle hroznou hromadu. Ale mám takovej strach, že budu muset vzít všechny. Protože lepší víc než míň, ne? V tomhle záběru jsem se vám snažila ukázat všechny plavky, ale bohužel to bylo fakt extrémně dlouhý, takže se vám to takhle hezky zrychlila. A pokud by se vám nějaký hodně líbil, tak stačí napsat do komentářů a já vám napíšu, odkud jsou. Každopádně každý plavky jsou dobrý na něco jiného. Některý jsou dobrý na plavání, některý jsou dobrý na opalování, takže jsem musela vzít od každého něco. 90% času na Zanzibaru stejně strávím v plavkách, tak jsem jich musela vzít trošičku víc. Benefit mi poslal tuhle nádhernou taštičku, kterou teďka využiju na dovolenou. Ona má takhle přihrádky, takže úplně ideální. Mám tady nějaký opalováky nakoupený. Tohle je 50 dětská, potom tady mám ještě tuhle 50, nebrala jsem žádný nižší faktory, protože to tam prej hodně šajní. Potom tady mám ještě po opalování, potom jsem koupila něco na komáry, na nějaký tropický a tady to, když už mě teda kousnou. A potom ještě tahle věc. To, když budu mít make-up, tak si to jenom přesprejuju a bude to zase účinný. Ještě vám chci ukázat dva sunscreeny, který si určitě chci brát s sebou. A tohle je Unseen Sunscreen. Naprosto ho udělám to jako youtuberky dřív. Tenhle. Unseen Sunscreen naprosto miluju. A udělá vám prostě úplně takovou jako heboučkou pleť a ten make-up na tom pak vypadá úplně skvěle. Ale určitě se vezmu ještě tuhletu La Roche-Posay, to už mám strašně dlouho a furt toho tam je jako docela dost. Ale tohle si vezmu spíš jako když budu nosit make-up a tohle si to když budu jakoby bez make-upu, ale vypadá to taky skvěle pod make-upem. No a teď budeme s sebou vybírat nějaké oblečení, já jsem to nastavila takhle, abyste toho viděli co nejvíc, tak se pojďte podívat do mý skříně. Tady mám spíš takový jakoby teplejší věci, takže mám spíš ze zhora šaty. A co mi budeme brát s sebou? Tohle podle mě je lepší místo, odkud natáčet. Každopádně bordel na mém kosmetickém stolečku si nevšímejte, budu mít, že tam není, jo? Každopádně přemýšlím ještě jaký šaty. Já jakoby chci hlavně tam být v pohodlí, ale zase jakoby na večeři tam si chci vzít nějaký pěkný šaty, že jo? Takže asi si vezmu tyhle, protože ty jsou zrovna pohodlný, ty jsou z Bershky a mám je ráda, takže ty bereme určitě. Potom si asi vezmu tyhle ty šaty ze Zary. Jsou takový ty
co byly hrozně po TikToku. Hnedka vám je ukážu. Tyhle cty, ty určitě znáte. A měla jsem je s sebou i v Barceloně. A to takový vzdušný, pohodlný, takže to bereme určitě. A jdeme vybírat dál. Tak, potom jsem s sebou vybrala tyhle cty růžový z Bershky. Tenhle ten, já to beru jako přehost na plavky takovej. To je ze Zary. A potom tady mám šaty, které jsou z AliExpressu. A vypadají takhle, má to tady jakoby hodně hluboký výstřih. Ale nikam jenom než na dovolenou si to prostě nevezmu, takže je beru sebou. A potom tady už mám poslední dvoje šaty. A to jsou tyhle ty stejné, jak jsem vám ukazovala v černém, tak to jsou bílý. Akorát jsou normálně úplně dlouhý a potom tyhle ty fialový, já mě prostě neumím to ukazovat takhle. Na ramínku každopádně, takovýhle jsou fialový a taky jsou úplně dlouhý. Já nevím jak vy, ale mám prostě ráda všechno dopředu, takže kdybych měla úplně dneska zabaleno, tak budu nejšťastnější, ale to mi asi úplně nevíde. Každopádně mi teďka budeme zkouknout nějaký košile, topíky a kraťasy. Vybrala jsem tady nějaký kraťásky a sukně. První vám tady ukážu tuhle tu sukni, která je taková nařasená. To je ze Zary, kupovala jsem ji minulý rok, ale teďka to mám v takový fialkový a zelený a myslím, že i v týhle béžový. Nicméně jdeme pokračovat. Potom tyhle kraťásky jsem si koupila ve slevě v Zaře a přijde mi, že se na ten Zanzibar úplně strašně moc hodí, takže ty beru určitě. Potom mám tady ty kraťásky, který mám z Primarku a mám je nějak úplně divně pověšený. Já to sundám, abych vám to ukázala. Prostě vypadají takhle. Já tomu říkám safari kraťásky. Ještě bych tomu mohla mít klobouk a můžu jít na safari. Bohužel teda my na safari nepojedeme, ale za nějakýma opičkama se podívat půjdeme. Takže tyhle musím brát sebou. Jdeme pokračovat. Vzala jsem si ještě sebou, nebo budu se brát sebou, tyhle ty džínový kraťásky, které jsou taky z Primarku. Mají na sobě takovýhle kamínky, ale mám je třeba 5 let. A měla jsem je tak jednou na sobě, takže je chci vzít sebou. Potom tady máme tyhle kraťásky, ty jsou ze Zary. A potom tuhle tu takovou sukňovou kraťásky, tohle je to stejný, oboje ze Zary. Tak, a tady jdeme vybrat nějaký topíky. Určitě si chci vzít tuhle takovou košili. Tuhle oranžovou košili, tu potřebuji určitě sebou. Prostě já mám Zanzibar spojenou takovou jako oranžovou barvou, nevím proč. A mám i tohleto, to je taky ze Zary taková košile, která se zapíná. Dělá to nádherný prsa, určitě už toto o mě museli vidět. A my pokračujeme. Asi vezmu všechny mý barevné košile. Růžová, zelená, modrá. A já nevím, no asi vezmu tohle bodíčko, to má teda mega výstřih, ale to já mám ráda. Potom vezmu ještě tohle bodíčko, pane bože, to už se do toho kuferu nemůže prostě vejít. Ještě si má Ondráš kufr a já si dám k němu věci. Ještě si tam naházím něco na cvičení, kdyby se mi náhodou chtělo cvičit, takže vezmu tyhle kraťásky. Potom si vezmu tyhle ty kraťásky, které mám na sobě, ty jsou Lululemon a tyhle kraťásky jsou z HM-ka. Ty z HM-ka nedrží tak hezky, jo. Tyhle Lululemon prostě se mi vůbec jako takhle nevyhrnujou, já když prostě mám tyhle ty a vohnu se v něj, tak už se to jakoby roluje. A fakt tyhle jsou úplně perfektní, potřebuju všechny barvy, to potřebuju všeho. Tak, potom tady mám Actim podprsenku, tu si beru určitě, protože my jsme to hodili k těm kraťáskům, má je taková jako neutrální, takže si ji v podstatě můžu jít úplně ke všemu. A potom jsem si vzala ještě tuhle tu Set Active podprsenku šedivou. Já tam potom mě dám ještě víc věcí, ale ještě mám pár věcí v pračce. Boty si sebou beru tyhle, tyhle jsou ze Zary, ty jsou z Shein-u, Zara a tyhle jsou z Oysha, ale ty jsou špinavý jako prase, takže to ještě musím umýt. No a v pátek, až pojedeme na Řasy, tak budeme si koupit ještě nějaký pantofle, protože jedny pantofle mi sebou nestačí. Potom jsem to všechno začala skládat do kufru a zjistila jsem, že toho je trošičku víc, než je potřeba, ale i tak jsem zatím nic nevyřadila. Se prostě řídím pravidlem víc vždycky líp, než abych tam byla vyplašená, že mi něco chybí. Sice si myslím, že půlku přivezu domů úplně netknutou, ale to vůbec nevadí. Zatím to vypadá nějak takhle a pak už tam budu přihazovat jenom kosmetiku. Teda doufám, že už tam budu přihazovat jenom kosmetiku, doufám, že jsem na nic podstatného nezapomněla. Ale ještě máme 6 dní, takže když jsem na něco zapomněla, tak to tam ještě dodáme.
Víte, co je fakt blbý, že tam fakt jako nic nekoupíte. Kdybych si něco zapomněla, tak jako nepůjdu tam do Zary nebo do obchoďáku, tam to prostě neexistuje. Takže tentokrát jako by musím být hodně dobře připravená. A no, jako tý kosmetiky taky bude víc, co si pak ukážeme zvlášť. Ještě bych vám chtěla říct jenom nějaký info k tý dovolení. Na Zanzibar jedu teda s kamarádama a jedeme přes cestovku, což není jakoby úplně pro mě jako běžný, já radši jezdím jako sama na sebe, ale když jsem spočítala, kolik stojí hotel a letenky, tak nás prostě cestovka vyšla levnější a jsme ji prostě přednakoupený to dopředu. Tam prostě budeme jezdit na výlety, už se na to hrozně těším. Chci tam vidět opičky a byl tam i nějaký výlet, jakože do Tanzánie na nějaký jako safari, ale stálo to asi 25 tisíc, takže jsem si řekla, že safari asi uvidíme ještě někdy jindy. Pojedeme na Dovču, kdo bude jenom safari. A Zanzibar je taková jako chudší země, takže jakoby úplně se tam nepůjdu třeba jako nakoupit nebo tak, ale je to prostě hlavně o té přírodě a je to úplně jiná kultura, takže já jsem strašně moc natěšená. Jak přísahám, že přemýšlím, že se sebou vezmu maču, protože vím, že tam jí asi jako úplně nikdy neseženu, že by mi ji udělali. A já jsem na tom naprosto závislá. Tady vidíte, já tam ještě syrup nerozmíchaný, ale je to fakt výborný. Já jsem si vždycky myslela, že mi mača nechutná, ale tahle z Actonu je naprosto výborná. Já když tak do popisku hodím odkaz na tu maču a fakt ji vyzkoušejte. Miluji a jakoby já nejsem úplně milovník kávy, kafe. Takže tohleto je super, když potřebuji jako dodat energii, ale já už to píšu. Pane bože, já už to piju tak jakoby ze zvyku a strašně mi to chutná, takže tohle je moje kafíčko. Já vám ještě řeknu plán, jo. Zítra jdu na masáž, což je zítra je středa, ve čtvrtek jdu na pedikuru a v pátek jdu, no pozor, zapomněla jsem říct, jdu na laminaci obočí a na řasy. A v pondělí jdu na nechty. V pondělí jdu na nechty a v úterý hned odlítáme. Fakt ty nechty jsou v hrozném stavu, ani vám je nechci ukazovat. A vůbec nevím, jaký si dám nechty. Takže teď mám takový ty Hailey Bieber nechty. Ty jako by vám fakt ráda, ale už prostě potřebujou vyměnit, už jsou ošklivý. Takže budeme muset nějaký najít na Pinterestu. Dneska je středa a já jdu na tu masáž a mám trošku masnou hlavu, ale já si to vždycky nechávám, protože mi vždycky masuje i hlavu těma olejíčkama, takže jsem to ještě úplně nechtěla mít. A zítra nás čeká pedikura. Já jsem zvědavá, jak to stihnu, protože tady je to zase všude zasekané. Ach jo. Jsem po masáži, naštěstí jsem to stihla, ale byla bych tam klidně ještě hodinu. Úplně jsem teď taková, že bych šla spinkat. Ale my dneska slavíme můj a mamky svátek. Protože když budeme mít svátek, tak budeme na Zanzibaru, takže to musíme oslavit dneska. Já právě jedu z banky, byla jsem tam vyměnit peníze. Vyměnila jsem to na dolary, ale na Zanzibaru se platí teda trošku jinýma penězma, ale berou tam i dolary. A teďka jdu ještě do lékárny koupit sebou nějaký léky a potom frčím na pedikuru. V lékárně jsem si pořídila ještě tohle šampon, protože se mi prostě strašně dělají lupy. Už jsem fakt byla i u trichologa a nic mi nepomáhá, takže jakoby se to snažím nějak vyřešit sama. Nechala jsem tam fakt jako spoustu peněz a můj problém jakoby mi nevyřešili. Řekla mi, že mám mastný lupy a že to je ze stresu, ale jakoby čekala jsem, jakoby, že když tam nechám takový peníze, že by mi aspoň trošku to mohlo pomoct. Bohužel ne, takže zkouším teďka tohle a dám vám vidět, jaký to je. A můžete mi tak do komentářů napsat nějaký tipy, co vám třeba pomohlo na lupy. Mám je prý mastný, ale nevím, co s ním, a už to mám fakt třeba rok a úplně s tím bojuju. No a tady už jsem přišla na pedikuru. Musím vám říct, že fakt takhle hezkou pedikuru mi dlouho nikdo neudělal. Ale samozřejmě jsem byla extrémně nerozhodná kvůli barvě, ale nakonec jsem si dala klasiku Francii. Mě jsem ještě dorazila na chodov, se tady podívat na nějaký věci sebou na Dovču. A teď jsem v Ojšu a něco jsem tady vybrala, tak to půjdu vyzkoušet. Co myslíte tyhle kraťásky? Jsou takový lněný, hrozně se mi líbějí. No a pak tyhle to se mi fakt líbí, jako trošku jako vidět všechno, ale to nějak jako nevadí. Každopádně, jak sedí hezky, je příjemný, tak nevím. No a co myslíte tyhle bodky? Jakoby mě přijde docela hezky, takový jakoby bobič. Ale hezký. Zakažte mi prosím chodit do obchodu. Ach jo. Já už jsem teďka na řasách a první jdu na obočí a potom jdu na řasy. Bude takový glow up. Tady bylo obočí v procesu a musím vám říct, že bylo fakt nádherný. Tady máte výsledek.
Já jsem si teda dělala jenom laminaci, žádnou barvu a fakt to vypadá krásně a přirozeně. A ráno mi to ušetří spoustu, ale spoustu času. No a po obočí jsem rovnou šla na řasy. Tak už mám i řasy. Jsou krásný, ale úplně mám opuchlý oči a naprosto nesnáším jakoby to ležení. Na těch řasách hrozně fouká. Protože prostě 3 hodiny nemůžete nic. A já mám potom ještě nějaký ADHD a prostě jakoby dává mi to dost zabrat tam být 3 hodiny, ale jsou fakt krásný. Dneska je pondělí, což znamená, že máme den před odletem a budeme muset zabalit společně kosmetiku, ale máme na to jenom chviličku, protože potom musím na nechty, nemám ani palec už. A tak jdeme rychle na to. Tuhle taštičku už jsem vám ukazovala, tam mám věci na opalování a asi k tomu naházím i skincare, ale gelík a můj cleansing balm budu muset zabalit až zítra, protože se budu čistit ještě večer pleť a ještě ráno pleť, takže to ještě ne, ale naházíme si tam nějaký séra. A tonikum. Určitě se vezmu tyhle ty bobičky od Glowrespy. A ještě se vezmu to, používám jako podkladovou bázi, takže to tam určitě někam zabalím. A určitě ještě tyhle dvě tonika, tady zase Glowrespy a potom je tady ten Paula's Choice. Ještě sebou vezmu takhle polštářky pod oči. Potom si vezmu vám vzoreček takovýho toho krémíku, co se vám zbarví podle vaší barvy pleti. Takže to tam chci zkusit a pak tady prostě vezmu nějaký séra, retinol si vezmu. No a asi rovnou můžu zabalit i krémičky, protože ty mám i jiný, takhle mám oboje od Laneige, Waterbank, krém, ne, normální krém a jakože na obličej a krém oční. Takže ty už tam zabalím, mám k tomu i takovýhle super vyndavátka. Přemýšlím to na ty taštičky ještě narvat, protože je docela veliká, tak přemýšlím, že tam dám ještě deodorant a možná tam dám ještě takhle šampon a kondicionér. A ještě si sebou vezmu tohleto, to je peeling na vlasovou pokožku. Tak, jednu taštičku máme úplně, ale úplně narvanou a jdeme na další. Sem budu dávat takovou klasickou hygienu, takže mídla. Potom tam hodím žiletky. Já to balím rovnou i pro Ondru, abych pak nemusela řešit, že něco zapomněl. Pastu, kartáčky se zabalíme až ráno. Potom si vám pěnu na holení. A takový klasiky. Věc, bez který bych fakt nepřišla dovolenou, jsou uchošťoury. Každý mu tomu říká jako trošku jinak, já tomu říkám uchošťoury. Ale my jdeme teda zabalit nějakou kosmetiku. Přemýšlím, co zítra jakoby nebudu potřebovat, protože se budu jakoby ještě malovat. A tady jdem něco vybrat. Vezmu si takhle maličkou červenou rtěnku, jakoby já normálně rtěnky nenosím, ale kdybych se chtěla odvázat. Radši si vezmu takhle kamínky s lepidlem na řasy, kdyby náhodou, a to jsou takový přesně ty věci, které jakoby bych tam vůbec nepotřebovala, ale já si tam chci vzít, určitě si vezmu do tyhle si nakonec asi většinu věcí budu balit ráno, protože prostě to ještě třeba budu používat. Každopádně si chci vzít ještě, mě všechno padá, mám děravý ruce. Dior Lip Oil a Charlotte Tilbury Pillow Talk konturku. Nicméně určitě věc, co mi nesmí chybět na dovolenou, je tohle ten bronzer. Je krémový, Charlotte Tilbury. To je ten můj nejoblíbenější hourglass pudr. Dovolenou mi určitě nesmí chybět ty kapičky. Hrozně mi to pomáhá na bolest hlavy, mi prostě neustále bolí hlava. Takže to určitě sebou beru, no a bohužel zbytek budu muset palit ráno a to už budu hodně spěchat, takže to vám bohužel nenatočím, ale ukázala jsem vám toho, myslím, že až dost. No a my teď společně musíme jít na ty nechty, protože už je to fakt tragédie. Já jsem se ještě rychle stavila u babičky, protože jsem si k ní sem objednala boty, protože jsem se bála, že nestihnou přijít. Takže jsem si objednala botky, hned vám je ukážu, jsou naprosto nádherný. A asi tolik tu značku nebudete znát. Já už nevím, jak se to čte, ale píše se to Veja. A je to francouzská značka. Takhle vypadají. Strašně krásný, takový jednoduchý. Fakt, že se je budu moc jít ke všemu, tady se ještě musím dát tkaničky. Ale moc se mi líbí. A měly by být jakoby ekologický. No, prostě úplně boží. A kupovala jsem je když tak na Foodshopu, ještě je mají v takhle to věčko, že je béžový, myslím, že růžový, mají prostě hodně druhů, ale já jsem chtěla prostě nějaký úplně basic, takže jsem vzala tyhle. No a potom jsem dorazila za mojí tetou, která mi udělala tyhle ty krásné nechtíčky. Původně jsem myslela, že se dám něco barevného, ale rozmyslela jsem si to. Tak už mám nechtíky hotový. Takhle vypadají. Jsou jenom takový bílý nebo mléčný se třpitkou, nechtěla jsem žádnou velkou barevnou věc, protože chci, aby se mi to hodilo ke všemu a prostě obyčejný. No, nevadí, každopádně to je asi úplně všechno a my se uvidíme asi nejspíš
u vlogu ze Zanzibaru. Tak se mějte krásně.